Vítej do Leošovera, tentokrát. To natáčím tady na mobilu. A ano, máme tu mafii. Ale bohužel není to pravá mafie, protože není český. Největší zklamání je, že tohle není ta pravá mafie. Ale já jsem to chvíli hrál a je to hodně podobný. Mohlo by vás to bavit, že máme ta mafie. Tak. Je to prostě jedna z nejslavnějších českých her, tak když tak nám spousta youtuberů, kdo prostě o tom mají videa, tak když tak se na to koukne, tak každopádně. Teď jdeme hrát, není to vůbec špatný, neříkám, že je to lehký, je to těžší o dost než GTAčko, tady nečekejte, že tady to budu hrát jako GTAčko, protože tady to je straš. Je to jedna spíš z těch těžších her. A dobrý, jinak tady ta hra se strašně laguje a dá pořád reklamy, takže takový varování. No, každopádně, to ovládání tady není úplně nejlepší. Proto mi napište do komentářů něco o tom, že jsem špatnej v tom, protože ono je to... Koukejte, teď jsme třeba to tady měli zabugovaný, každopádně. Já jsem tady tu první misi už hrál. Takže vím, co o to očekávat a asi stihneme jenom tuhle první misi. Neříkám, že je totiž... Totiž je hodně těžká. No, není těžká, ale prostě je na hodně dlouhou dobu. A... Pane? Jo, konečně se mi to tady spavlo. No, takže. Tak každopádně tady ten začátek budu trochu vědět, jinak jsem to na svém sejfu vůbec nehrál. Takže... jsem ještě čet... prostě reakce na to lidi, abych věděl, do čeho jdu. A lidi, musím vám říct jednu věc. Tady na té hře se máte na co těšit. Jak jsem říkal, že je ten začátek docela nudný, tak se nemusíte bát. Není zas tak až moc nudný, protože z jednou důvodu teď se máte na co těšit. Lidi. A to radši nebudu říkat, co se teď stane, ale čekejte, fakt to nejlepší. Protože... Ano, už se nám to tady označilo. A teď uděláme... Já nevím, jestli to bude nejakčnější věc v téhle hře, doufám, že ne, protože... Jako, já od téhle hry už po tady té první misi očekávám hodně. Takže... Se na ní jdeme vrhnout, stačí jenom... Doběhnout sem, což zvládneme pěšost, nebojte, v téhle mise i dokonce dostaneme auto, víc vám toho radši říkat nebudu. A jo, někde už se nachází vstup do baráku, kde budeme dělat takovou věc, která se jmenuje. Já nebudu říkat co, ale... Těšte se. Ne, nebude to žádný čorování, ale... To je taková věc, která se moc na mafii nevidí. Náhodou hrál ještě jedničku. No, krásně si zanadávej, chlape. Krásně si zanadávej. A... A teď do něj může mít. Jinak neovládá se to dobře, já na svém sejfu, jo, zabil jsem ho, ale není to žádná sranda ho zabít. U ne. Ach jo, ty reklamy. Ne, že bych něco měl pro týhle hře, ale ty reklamy lidi. Ježiši. To je ono. Kdy právě, že my musíme přebíjet.
Ale jinak nevím, jestli nám na to vyzbydou náboje. O ne, jenom 90 HP, jenom 8D. Ne, ne, my to nedáme, my to nedáme. On má někde 50 HP a my už máme jenom 80. Takže rychle. Jinak tohle vydám někdy v sobotu a natáčím to v pátek. Tak pro jistotu. Ach jo, ne. To je mu to ubírá úplně minimum. Rychle, rychle. Posledních pár nábojů. Já mi má nekonečno. O ne, o ne. O ne. Lidi, policajti. Víte, co to znamená? Zdrháme. Jo, jinak prachy si vezmem. Bez peněz. To tady nepůjde. No, doufám, že ty peníze pak nějak využijem. Každopádně, tady to nevím, jestli vůbec budu dělat na dva party, asi jo. A jo, takže pán už je mrtvej. My už to asi máme. Ale jinak kudy odtud vylezem? Mě tak trochu zajímalo kudy. Jo, počkat, tudy? Že by? Ne, ne, tudy to nepůjde. Kudy? Adverse will start. Kudy? Tudy? Já už si to nepamatuju na tom svém sejfu. O ne! Jo, GTA 5. Tady jsme mohli někdy hrát, ale to je jedno. Teď jde tady u mafii a já nevím, jak se odtud dostat. Na svém sejfu jsem se odtud nějak dostal. Nějak zabugoval? Nevím. Odtud dostat musí? Nevím. Jsem úplně ztracený v téhle hře. What? Hop. Hop. Nic. Někudy. Tak jak se mám odtud dostat? Lidi, mohli byste mi to vysvětlit? Adverturin in... What? Se odtud mám dostat? Teď už jsem asi udělal všechno. What? Reklamy. Jak se mám odtud dostat? Jsem zasekl se asi v první mise, by se dalo říct. Vím, že jsem se odtud nějak musel dostat. Neříkej zase, že ne. Se odtud musím dostat. Neříkej, že ne. Ne. Resum. A nijak, nijak. Mám nějak změnit zbraň? A minule jsem totiž měnil zbraň, tak jestli by to nebylo tím, to asi nebude. Co se to stalo? Jak se odtud mám dostat? Nevím jak. Odtud se nějak dostat musíme? To snad ne. Nejde tady nějaké dát uložit. Neříkejte, že já teď... A teď tak v tom svém... Ne, mě se to zablagovalo.